Byl to zápas dvou poločasů. Já si myslím, že v tom první poločase jsme jasně dominovali, dali jsme tři góly. Měli jsme tam akce, které podle mého názoru byly koukatelné. Červená karta. Takže jsem si myslel, že tam druhý poločas odehráme větším klidu. Naopak si myslím, že nám to pomalu vyblížilo, protože jsme nebyli v té rozehrávce takový trpěliví a snažili jsme se hrát hodně rychle středem hřiště do těch hráčů v tom vyšším postavení. A Zlín to dobře ucpával, zachytával ty nahrávky nebo prostě šel do soubojových věcí, který vyhrával v tom středu hřiště a potom chodil do breakových situací, měl potom více standardních situací, v kterých jsou silní a taky nás vlastně jednou za to potrestali. A když se to vyrovnalo těch 10-10, tak ten zápas už ztratil víceméně podle mého názoru tu kvalitu, kterou měl předtím a už se to spíš dohrávalo. A my jsme si ten zápisek možná i pohlídali, ale samozřejmě za ten druhý poločas určitě. Nebo takhle, je škoda, že jsme ten druhý poločas nezvládli tak první, protože si myslím, že kdybychom hráli tak první poločas, tak by to asi možná pro nás bylo ještě možná lepší, než to, že jsme uhráli důležité tři body, ale mohli ten výsledek být ještě možná pro nás aktivnější. Ale já jsem rád, že jsme vyhráli, já jsem rád, že máme tři body a před zápasem s Teplicema, kdy hrajeme doma, to je pro nás povzbuzení a doufám, že to potvrdíme, to vítězství s Teplicema. A víte co. Tak Lašty už tam vlastně za stavu 3-0 tam jednou nás podržel, protože oni vlastně měli golovou příležitost už za stavu 3-0, kdy nám mohli dát ten gol dřív. Takže je to spíš otázka na Laštyho, že by měl asi těm svým spoluhráčům něco říct, protože mu zkazili podle mě nulu, protože si myslím, že hlavně ti středoví hráči nebo ti zkušení hráči tam měli pohlídat mnohem víc a neměli vůbec dovolit, aby se soupeř dostal, nebo Zlín, aby se dostal do standardek a do těch situací, které potom pro ně byly výhodné. Já si myslím, že tam byla ještě spousta takových situací po těch centrech, kdy jsme tam možná mohli být v tom velkým vápně důraznější a kdy jsme mohli hlavně v tom prvním poločase ještě možná nějaký gol přidat, takže to, že jsme byli tak efektivní, je úžasné, protože to se tak často nestává. Ale na druhou stranu si myslím, že tam byly ještě minimálně dvě, tři situace, kdy jsme se dostali přes lajny do finální fáze a bohužel jsme to nedohráli, takže ten důraz v tom velkém vápně mohl být ještě větší. Já nevím, jestli nám to pomohlo, mi to připadlo v tom druhém poločase, že nám to spíš ublížilo, tak já vůbec nevím, jestli nám to pomohlo. Samozřejmě vždycky, když soupeř do desíti, tak je to určitá výhoda, zvlášť když se ten zápas vyvíjel tak, jak se vyvíjel, takže z toho z mého pohledu. Je spíš chyba, že my v tom druhém poločase jsme víc nedrželi balón, že jsme nebyli trpělivější a že jsme nečekali na tu příležitost a pak vlastně při tom našem vyloučení se to srovnalo a už to bylo takový jako ne první poločas. Tuším, že dal první gól, první asistenci, takže samozřejmě jsem rád, že ukázal v té finální fázi konečně možná větší klid než třeba v těch předchozích zápasech. A je to samozřejmě zajímavý, talentovaný hráč, který je z domácí linie, takže asi spousta baníkovských fanoušků je nadšená, že další odchovanec se rozstřílel, tak jako v minulosti některý top hráči, a nebudu je radši jmenovat, na Luz Jaroňovi není z toho špatně, kdybych neřekl jména, jako je třeba Baroš nebo Lukáš nebo tady tu střelci, takže uvidíme, co z něho bude. Svěrkoš, pak já bych zapnul na Svěrkoš, mi to mi neodpustil, ještě Svěrkoš, prosím vás, jako ještě, to jsem tam potkal, tak to bych neřekl, tak ten by mi dal. Postavili jsme Miškoviče, protože jsme chtěli, aby trošku zažil tu atmosféru, na druhou stranu já musím říct, že on si musí uvědomit, že možná ten fotbal je trošku jinačí než v Chorvatsku, jo. Takže připadalo mi to, že zbytečně v některých fázích držel balon. Ale je to věc samozřejmě spíš toho, že je tady dva dny až s cestou, takže je to o zvyku, možná spíš se chtěl hodně ukázat, že možná ta snaha byla taková, že někdy až možná nad jeho síly, ale v tréninku jsme ho viděli, v tréninku vypadal dobře a já věřím, že to může být hráč, který nám v budoucnu pomůže.